Ach, potřeboval bych odklad na splátku hypotéky. Já vás chápu, pane Simpsone, ale podle našich záznamů nepatříte ke spolehlivým klientům. Podle všeho nejste vlastníkem žádné kreditní karty. Taky tady stojí, že jste chytil psa za zadní nohy a jezdil s ním jako s vysavačem. To bylo v první třídě. Vidíte, i tak to máte v posudku. Je mi líto, ale jestli do zítřka nezaplatíte splátku, banka vám přijde zabavit dům. Jestli ho všem najde, protože z něj v noci sundám číslo. Tak budeme hledat dům bez čísla. Pak jsou nám číslo i u sousedů. No tak budeme hledat dům vedle domů, kde nemají čísla. No dobře, do to zaplatím.